Ahoj, já jsem Petrosaurus, vítám vás u 9. návodu na tvorbu Minecraft miniher a dneska si ukážeme, jak nastavovat lokace, nebo ukážeme si takovou metodu, která nám nastaví danou lokaci. Takže vytvoříme si v tom projektu, kde jsme minule skončili, třídu locations jsem tam chtěl napsat, tak to ještě opravím. A ne, tak neopravím, mě už se to nechce opravovat. Tak, takže public, můžeme si dělat statické metody, void set location, string location, location lots. A ještě si ukážeme public static void set location, string location, int x, int y, int z, world v. Tak, importujeme. Proč to dneska se musí takhle načítat? A znova. Ne, tak se musí počkat, tak pardon. Hned to bude. Dělejte 78%, 82%. Proč zrovna teď se to musí načítat? Tak dneska zrovna na to nemám moc čas. Tak bych byl rád, kdyby to bylo rychle, dobrý. Tak. A co se jim nelíbí? No. Tak co je? Aha. Tak, jo, importujeme world. Tak dobrý, pardon. Takže možná někomu může přijít divný, jak to, že tady mám dvě metody, které se stejně jmenují, a o tom se říká přetěžování metod a záleží to právě tady na těch parametrech té metody, že můžete používat stejné názvy metod s jinými parametry. Tak, takže tady to budeme nastavovat prostě jednu lokací a tady každou věc jednotlivě. Proč se to zase musí načítat? Tak, jako jsme tady dělali právě, počkat, bylo to tady? Ne, to jsem nechtěl. Jako jsme tady dělali tu metodu, kde to máme? Teleport to location, aha. Tak tady ne. Tak tady taky ne. Kde jsme to dělali? Worlds? Ne. Teď to tu někde musí být. Jo, decode location. Tak jako jsme dělali to decode location, tak teď budeme mít set location. Tak. Takže samozřejmě musí na to být potřeba tady to public static main plugin v hlavní třídě a v onenable tohle. A jak to uděláme, jo. Main.plugin .getConfig .set pardon, set location plus pomlčka x lots.getx. Aha, ne. Jak to, že to nejde? Tak počkat. Aha, tam asi musí být string, tak počkat, uděláme to int x rovná se lots.getx. Odkud se importovala ta? Jo, ono se to, aha. Jo, aha, tak proto, pardon, to musí být locations, musí se to jmenovat jinak než location, protože location, dobrý, už chápu, takže lots.get, tak stejně to nejde, lots.get, a konečně, a ono je to double. Tak,
tak double y rovná se loc.get y a double z rovná se loc.get z. Jo, a ještě world v rovná se loc.get get world. Tak pardon, omlouvám se, jestli budu kašlat. Tak a tady bude x. Jo, dobrý. Teď main.plugin get config set. Teď tady bude location pomlčka ne plus pomlčka y a y main.plugin.get config set location pomlčka plus takhle pomlčka z a ne get class ne. Ještě se chci podívat, jak jsme dělali tady tohle locations. Tak tam jsme to dělali a pomlčka svět. Budu se řídit tím, jak jsme to dělali tady. .getcon. Ježiš, proč furt píšu tohle? .getconfig .set location, tady bude ne, tady bude v location pomlčka svět. Tak. Ne, takhle dobrý. Ne, to musí být .get name. Musí tam být get name nebo nemusí? Asi radši jo. Jo, to bude lepší. Takže to máme první tu metodu. Ježišmarja. Get config. Pardon. Get config, aha. Get config.save. Ne, musí se to nebo nemusí? Myslím si, že musí. Aha, dobrý, tak snad nemusí. Myslím. Tak. Takže takhle by se to mělo nastavovat tohle. Jo, pak ještě možná bychom si mohli ukázat jeden způsob, ale tak uvidíme. A tady to děláme podle stringu. Jo. Takže to bude jednodušší, ne, nebude to, jo, bude to jednodušší. Main.plugin.getconfig.set location, tady to si vlastně můžeme skopírovat tohle, ať to nepíšeme zbytečně 100krát. Aha, hotovo. Ještě nevím, jestli se to nemá dělat ještě main. A myslím si, že nemusí. Tak to jsme si teda ukázali, pokud je configem ten hlavní config, ale taky se může stát, že bude configem jiný config. Nevím, jestli to budu ukazovat, ale asi jo. Public static void set location třeba 2 a uděláme to se stejnýma těma. Tak file f rovná se new file. Tady bude ta cesta k souboru, takže plugins, minihra třeba a lokace.email. Pokud prostě ty lokace máte zapsaný v jiném
v jiném souboru než config.iml. Tak, set. Ne, takhle. File configuration. Conf rovná se new. Ne, YAML configuration. Takhle. YAML configuration.load configuration f. No a teď děláme vlastně to stejný. Já to udělám takhle. Tohle to všechno smažeme. Conf. Jo, a tady ještě si musíme udělat tohle. Tak a měli bychom to udělat všechno do try. A conf.save a catch IO exception x.print stack trace. Tak a to už jsme si ukazovali zachycování výjimek. A bude lepší, když to tam dáme všechno. Tak. Takže to jsme si ukázali takový ty 3 metody základní. Ještě samozřejmě tohle můžeme převést i tady do téhle metody. Save location 2. Teď vlastně nám stačí. Pardon. Tak. Tohle nepotřebujeme. Tak a máme to. Tak. Důležitý je napsat sem hlavně to v.getName, jinak by se tam zapsali nějaký, nevím, co by se tam přesně zapsalo, musí tam být prostě název toho světa, protože tady pak používáme prostě getWorld podle toho názvu. Tak. Takže myslím si, že to bude pro dnešek stačit. Příště si asi ukážeme hlasování pro arénu, jak udělat. A další takové věci, ještě třeba, no nebudu teď říkat co přesně všechno, protože pak na to stejně zapomenu. Takže děkuji za zhlédnutí, budu se těšit příště a ahoj.